jsem Mirek. Teď tě naučím mladý inversion flip. Tenhle trik se skládá ze 2 triků. První je no health, druhý je no jo. A pak přední nohou přidáš jak na nolí prostě, to je furt stejný. Jestli někam jsem hlad. Nebo zadní se dáš jako na no health, ale trošku jí natoč. Když ty lidi vlastně takhle kopneš předu. No, a takhle kopneš. A asi takhle ten vertical flip. Padneš. A odejdeš. A uděláš pak další a další a další. Čus. Jsem radím s 5 sedlema. Já budu potřebovat 2 základní triky, kino a 3-6 pop. No, si postavíme nějak takhle. Celé je to postačí o zadní noze, kterou musíš mít takhle tady v tomhle konkévu. Potom to jenom roztočíš a tou přední udáš směrku, to bude točit. Takže čau.